Májové hodky v Hlohovci začaly v sobotu ve 2 hodiny odpoledne. Před domem stárka Jana Garčice se postupně sešly děvčata a chlapci v podlužáckém kroji. Za doprovodu dechové hudby i štvánky ze Šardic si zaspívali a zatančili a poté se vydali v průvodu k místnímu kulturnímu domu. Hodky slaví v Hlohovci každoročně na počest původního patrona místního kostela. Náš kostel byl původně zasvěcený svátku svatého Jana Nepomuckého, který mívá ten svůj den 16. května. A právě proto vždycky ta nejbližší neděle, nebo v nejbližší neděli tomuto termínu se konávaly hlavní hody. Na začátku minulého století došlo k přistavení kostela, při té příležitosti se také přesvětil. Hlavním patronem našeho kostela se stal svatý Bartoloměj a hlavní hody se přesunuly tudíž až na 24. srpna. Hlohovčané si nechtěli nechat tento svátek vzít a tak slaví i v máji. Program zahajuje místní chasa, které vždy velí 2 stárci. V průběhu odpoledne pak začínají přijíždět přes polní hoši. Tak za chvilku dojedou kluci z Charvatské na vozu na koňách, tak během hodinky jsou tady, takže aj přes polní čekáme po každé. No. Je nějaký rozdíl v tom, jak vypadají hodky a jak vypadají hody? No tak moc velký rozdíl tady v tom není, samozřejmě hody jsou větší sláva a jsou hlavně 2 dny, hodky máme 1 den, ale jinak to bývá. Hody míváme víc v létě, takže hody bývají většinou celý den venku, a i večer venku, a hodky se přesunou na večer do kulturáku. Mladí lidé v Hlohovci chodí v kroji rádi a dobrovolně. Postupně jich ale začíná ubývat. Přesto se na parketu našlo několik malých krojovaných dětí, kterým snad počáteční nadšení vydrží až do doby, než budou sami velcí. Rád chodím v kroji. Líbí se mi na to, že jsem hezká a se mi v tom líbí. Kdo to zkusí, tak bude chodit furt. Je to takové hezké, no, že se sejdem a popijem si trošku vínka. Je to takové příjemné. Mně je 15 teďka, takže tady jsme zatím 2 jenom a chystají se ještě 2, což je celkem málo, protože za nějaké ty 3-4 roky jich 11 odejde. Takže se bojíme, že nás začne být hodně málo. Jako no. Majové hodky slaví místní v Hlohovci jen v sobotu. Několika denní krojované veselí si pak pořádně užijí v srpnu, kdy jsou tady klasické hody.